pičo, fakt to máš dojebaný, brácho. To je polička v garáži, auto bez baterky, ty. Tak co, já pojedu s váma asi, ne? Teda, nebo veď mi kameru v ruce. Pohoda. Jsi na zátěž, no ale... Pohoda. Já vím, že jsem zátěž, ale to je jako kdybyste měli grill a maso. Tu otázku nechci, tady to vypadá nebezpečně. Yes! Yes, dej mi! A nebo frajery v Peugeotu, ale ty jsou zadní, no. Tak to jedno, to jsou dvě pozice, to se ještě změní. Jen mu dej. Mrdovi. Plátu. Asi. Hlavě. Anička. Za volantem. Super řidič. Zapal to. Pěkně to.